Tak tady to všechno začne. V sobotu 15. dubna mnozí z vás přijedete vlaky sem na Pražské hlavní nádraží. Sami tu nebudete. Stejně jako v minulých letech máme k dispozici naše dobrovolníky a pořadatele, kteří nasměrují vaše kroky dál. Těch z vás, kteří jste si ještě neobjednali vlakovou dopravu a chcete, budeme se na vás moc těšit a využijte náš přihlašovací formulář na stránkách Pochodu pro život. Jsme na místě, o kterém neví ani mnozí Pražáci. Speciální tramvajová zastávka, na kterou vás doprovodí naši pořadatelé, bude sloužit k tomu, aby vypravená tramvaj vás v pořádku a bez velkých starostí dopravila až na Pražský hrad. Chceme, aby o vás bylo v tento den dobře postaráno. Tipněte si, kolik tramvají bude potřeba, abyste se odsud všichni dostali na Pražský hrad a napište nám to do komentářů.